Takže čau a všichni, dnes dnešního videa a dnešního videa bude zase haul. Ano, jsem na neobvyklém místě, jsem teda na dovolení ve Švýcarsku u tak kamaráda. Byli jsme teda v Shield Outletu a v Globus Outlet. A tam jsem se koupila, nebo teďka mi zaplatil, 3 věci. A teďka si koupil 2. Takže můžu začít tou teďky. Vlastně Shield Outlet je vlastně, že tam mají hodně známý značky, které jsou fakt hodně značkový. Ale je to tam mnohem levnější než v tom obchodě. Takže teďka si koupil kalhoty riflový z S. Oliver, jakože ta značka je S. Oliver. Stály 25 franků a je to 31 až 32. Asi, já to nechápu. A je to teda takhle dlouhý, normálně dlouhý. A tady jsou takhle jakože bílý. A tady zezadu mají takový jakože čárečky, nebo jak toho říct. A to jsou taky jaký bělejší, světlejší. Tak, ty teda stály 25 franků. Nevím, kolik je jeden frank. Jakože v českých korunách. Tady to bylo teda ze Shield Outletu a ze Shield Globus. Má teďka další kalhoty. Taky riflový. A je to teda značka Hilfiger Denim. A je to 31,32. A ty stály 44,70 franků. 44,70 franků. To normálně zase obyčejný. A tam tady ty jsou jakože víc riflový. Tady ty byly takový... Prostě to nebyla rif. To prostě byla... Nevím, jak to mám říct prostě. Tady ty jsou prostě fakt jakože riflový a tam to bylo prostě jenom nějak nabarvený, to tak vypadá. Já vím, moje vysvětlování je hrozný, ale já za to nemluvím. Mamka se tam teda nic nekoupila, je tam teda s náma. Ona totiž nevěděla, jestli s náma pojede. Kdo mě teda zná, tak ví proč. Kdo mě teda jakože zná a baví se s ním, tak ví proč. A kdo neví, má blbý. A teď vám teda ukážu moje věci. Takže první, mám 3. První věc je takovýhle obyčejný svetr. Stál 19,90 a je to ze Street One. Je to teda 36, což je XS. A takhle možná vypadá, že je obyčejnej. Takhle jakože takovýhle rukávy má na konci, že to má prostě takhle to. Ale zezadu je tady to. Je to teda průhledný. Tu cedulku tam můžete vidět a vidíte tím pádem i moji ruku. No. Já vám potom to ukážu, já vám to potom na konci ukážu na sebe. Jo a od té tačky kamaráda má manželku, ten teďka kamarád a syna, a ta manželka má nějaký trička, který už nejsou, a ona mi je dá, takže až mi je dá, tak vám to natočím a prostě vám to ukážu. Druhá věc je 38, stála, což je z Esko, stála 69,90 a je to z Betty Bertsley a je to normálně v obyčejný tričko s dlouhým rukávem. Je to teda černo. Jo, a ještě jak je tady zevnitř ta černá, tak je to zevnitř takhle růžový. A je to černo, růžovo, bílo, takový světlonce, hnědošedý. Takhle. Tak. No, a vypadá teda takhle. Tak jsem si do sebe pěla třáčku, tam jsem si chtěla koupit hodně věcí. Nějaký třeba overall, který měl ale takhle výstřih, až někam takhle staví. A poslední věc, která byla teda i nejdražší, je od značky Navy Boot a stála 29,90 a je to 40. Ale to je M-ko. Já jsem si ale chtěla vzít 38, ale prostě když jsem natáhla ruce, tak to bylo takový, jakože prostě, že mi to táhne prostě. Táhne. Tak jsem si vzala 40. A je to teda, ano, riflová bunda.
Džoba mám taky, mám ale světlou. Tady to je teda taková tmavší riflovina. Tak. Ale rukávy má takhle světlonký. Takhle. A tady taky ze spoda to má tak. A tady u límečku to má jakože roztřapený. A je to na knoflíky. Takže chvilku, když tak počkejte, já vám to ukážu na sobě. Takže zatím, no, uvidíme se potom. Tak a takhle to teda vypadá na mě. No vlastně, když si stáhnete tričko, nebo když prostě máte tričko, tak vlastně ta bunda je kratší, prostě končí vám takhle nad zadkem. Tak. Spíše budu nosit rozepnutou, ale když stáhne, tak normálně zaplou. Takže má takové knoflíky, že z toho můžete kapsičky na obou stranách. Tady kapsy nemá, má jenom tady. Sice je to škoda, že tady kapsy nemá, to jsem si všimla, to budete tady, když to budu nosit v kalhotech. Ruce. Tak. Já tady ještě pokrát je velká. Je to normálně na dlouhé rukáv. A na prsou to má takhle jakože takový tlustší černý pruh, to má tady, tady a na konci. Takže já teda doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dávejte lajky, pište do komentářů, co byste si koupili vy. A čau u dalšího videa.